máme tady závěr roku a budeme bilancovat. Ovšem my na to nebudeme sami. To bychom si ani ostatně netroufli. A proto jsou tady známé osobnosti z politiky i z kultury, kteří jsou k tomu kompetentní. Teď už jenom komu dá to první slovo, aby se nikdo neurazil. Ano, děkuji vám, že jste oslovili jako prvního mne. Dobrý večer. Podívejte se, mohl bych tady bilancovat četné úspěchy vlády v tomto roce. Ale protože jsem skromný a máme Silvestra, vzal jsem si sebou humoristické listy z roku 1921. Tady je takový hezký článeček s Amerikanizujme se, cituji. Ano, to nám ještě schází k úplné světovosti. Nebo dle vlastního přiznání jsme v tomto směru již tak daleko pokročili, že náš kapitál je německý, politika francouzská, smýšlení ruské, hospodářství turecké, úřadování rakouské, zákonodárství italianské. Jen my jsme stále typickými Čechy. No comment. Opakuji, to není z letošního roku, to je z roku 1921. Víš, Petruško? Tak já musím říct, že předseda skutečně má výjimečné schopnosti, o tom mě přesvědčil. Protože prostě nedávno jsme spolu jeli na grémium společně a pozorovali jsme cestou příhodu, kravičky a tak. Já jsem chtěla předsedu dostat, tak říkám, předsedo, že ty krávy nespočítáš. A on se tak podíval a řekl, 164. Takže jsem byla jako obyčejně v šoku, prostě úplně konsternovaná. Říkám, předsedo, vy ty počty ale válíte. A on mi na to řekl, to je úplně jednoduché, jenom spočítám nohy a dělím čtyřma. Nikdy s tím počítáním není jaksi jednoduché, že? Já znám jednoho senátora, ten přišel k doktorovi a říká mu, pane doktore, já nemůžu v noci usnout. A mu říká, tak klasicky počítejte. Druhý den přišel, do kolika jste počítal, pane senátore? No asi do 500 000. No a potom jsem už musel vstávat, že? Prosím vás pěkně, prezidentský, to tady nebudu poslouchat, já jsem republikán, dostal jsem se konečně ke slovu, to jsem rád. Jsem rád, že jsem se tohoto Silvestra vůbec dožil, přátelé, protože neustále se mě snaží zneškodit anarchisty, ano. Včera mě přepadli za bílého dne a vylili mi na hlavu kyselinu sírovou, že prý mi nejlépe sluší rozpuštěné vlasy. Potom přišel zase jeden a musel jsem si hodit kostkou. Že prý, když mi padne jednička až pětka, tak dostanu po hubě, a když šestka, tak můžu házet znova, přátelé. A takový lidé, jako je ten Petr Úl, to ještě podporují. Jelikož jste přihnal, pane Slády, to jste přihnal. A jelikož jste extrémní bavič, budíš vám přáno. Ale zpět k Silvestru. Novinář, humorista by neměl říkat příhody nepřehledné. Ale příhody jasně zřetelné, jako je třeba tato. Jdou dva policajti a jeden říká druhému, proč tak upřeně hledíš na měsíc? A ten mu říká, mám jet na měsíc na školení, tak koukám, jak je to daleko. No, ale přeci jenom další hostu neměl zase tak daleko. Ale to je pravda, hej, počujte mi tak. Novináři o mě píšu různé věci, ano. A můžem povedať, že pravda je, ano, že po mně ide štátná policia, aj komunisti, ano, a včera ma trafili 40 do hlavy, ano, našťastie žádná rána nezasáhla mozog. Já nevím, jak to chodí na Slovensku, pane Mečiar, já jsem Čech. Víte, mě dřív ta politika strašně zajímala. Jo, já jsem opravdu byl do toho zažraný, je teď vás poprskal. Ale teďka tvrdím, že politika je pěkný svinstvo, ale na Silvestra by mělo být veselo. Já jsem dopoledne cestoval, zastavili mě policajti, jeden říká, pane Čech, máte nečitelnou poznávací značku na autáku. Já jsem mu říkal, mě to nevadí, já ji znám navpaměť. Ale víte co, já myslím, že navpaměť znám i spoustu písníček, třeba Honzy Nedvěda. Ty jsou skvělý, ostatně na silvestrovské pódium právě přichází Honza Nedvěd. Nazdárek, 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 ten pic, jestli pak máte s sebou ještě.
Já jsem si myslel, že bychom si mohli zaspívat nějakou moji písničku, ale je tady strašná akustika, tak slíbili, že to vyvětraj, tak snad to bude v pořádku. Já bych zaspíval třeba kousek, že bychom si dali stánky trošku, trošičku, takže já naladím a... U stánku na levnou krásu postavaj a směju se času cigaretu a s holkou, co nemá kam jít. Václav Faltus a Petr Jablonský.